Dneska budu pokračovat v Medieval 2. Rozhodl jsem se, že to zkusím spustit v jiném emulátoru. A uvidím, jestli se mi z toho taky bude dělat špatně, nebo ne. Abych vyloučil to, že je to emulátorem. A pak budu zjišťovat dál, dokud nezjistím, čím to je. Což možná asi nezjistím, ale aspoň se o to pokusím. Takže já jdu na to. Tohle je emulátor EPSXE. Ale zdá se mi nějaký divnější, protože třeba tady, jak je vidět to číslo 01.00, tak ta poslední nula je dole uhryznutá. A v tom předchozím emulátoru uhryznutá nebyla. A nevím proč, ale tady je spousta nastavení, takže možná by to nějak nastavit šlo. A mě to vykoplo, že jsem dlouho nic nedělal. Takže nevím. Každopádně zkoušel jsem porovnávat i třeba šachy Virtuál Kasparov tady v tom emulátoru a v tamtom. A tady v tom prostě, když jsem si tam dal dvourozměrnou šachovou hrací plochu, tak tady ty šachy byly třeba o pixel vejš, že už se do toho nevešly, do toho čtverečku. A v tamtom emulátoru byly normálně v pohodě, takže z toho mi vychází, že tam ten je lepší, ale nevím. Takže co se mi stane, když spadnu dolů? To se dozvíme za chvíli. To je mi naprosto... Aha. Tak to jsem nečekal, že rovnou umřu. Tak to bude zajímavý teda. A tohle je taková nevýhoda u této hry, že když umřu, tak se tam načítá hlavní menu. Já si to musím tady všechno odklikat, znova to načíst. To by se mohlo rovnou dát restart odtamtud, kde jsem skončil, že jo? Od posledního saveu. No to se asi dál nedostanu, než tady na těch přeskakovacích věcech budu. Jak na to koukám. Takže to je smrt, jo. Exit si dáme. Tam mám přeskákat. Čekaj, kdybych si dal takhle na bok, bude se mi ohejbat tvůj obráz, bude. Kde to je blbý. No ale zase ne tolik. Nahejbá se to pode mnou. Se to pode mnou nahejbá. Ježišmarja, počkej, tak já si natočím, to bude komplikace. Ani nevím, jestli se třeba náhodou nemusím rozeběhnout. Já se radši rozeběhnu asi. Jenže já potřebuji běžet takhle sem. Ne, tak já se nerozeběhnu. To zkusím z místa. Bude bezpečnější. Takhle. On vůbec nevyskočí, co to je? Takový uj. No, tak to bude horší, sakra. Doufám, že jsem tady neskončil v druhém levelu. Asi by bylo lepší použít save statey. By to bylo rychlejší, než to furt takhle načítat znova. Že asi tak za hodinu se proto rozhodnu. To musí být nějaký jednoduchý, přece tohle... Třeba přes to vůbec nemám skákat, to mám tam dělat, nebo se nějak rozhoupat třeba. A mi to tady ukazuje, že to mám přeskákat a jít tamhle k penězům. A dá mi to tenhle ten pohled, takže mám jako skákat dopředu. Kdybych se tady takhle rozhoupal. Vypadá, že nejde. Počkej. To dělá nějaký zvuky. No to vyjede nahoru. Jestli tady musím dělat něco komplikovanějšího, než jenom skákat. Nebo přeskákat to. Jestli nemám takhle nějak vyjet, vejš, a pak teprve skočit. Ale to vypadá, že ne. Sice to trošku klesne, to jako jo. A to je přece asi blbost. A už vím, čím to je. On si tam prochází jak na vejlet, já se musím opravdu rozeběhnout. Pak to půjde úplně v pohodě. Akorát je blbý, že já tam mám tu kameru, která se všelijak sama točí a já nemůžu běžet buď jenom do strany, nebo jenom dopředu. Ale vždycky se mi změní směr podle toho, kam se natočí ta kamera, takže teďka nechám ji tak, jak mi to připraví. A zkusím dvakrát dopředu skočit a je to. A tohle přeskočit. No ale oni mě dají úplně na konec, abych se ani nemohl rozeběhnout. To je divný.
je divný. Já to teda zkusím. Ježiši. Hele. A žiju? Protože jsem neskočil, tak jsem spadl z menší vejšky a žiju. Co se to děje? Takže to jsem tam měl jenom doskákat kvůli tomu pytli peněz, jo. Jinak to bylo úplně zbytečný. Co se to děje? Nechte mě. A asi by to bylo jednodušší, kdyby mě tady nezabíjeli tyhle ty mamlasové. Ty mě zabijou. Já jsem nezabil ani jednoho. Aha, takže to ono to nebude, jakože vyhrajou, když spadnu dolů takhle a nezabiju se, tak mě tam zabijou oni. Já už jsem si myslel, že to mám. No tak aspoň ještě můžu vyzkoušet znova to přeskočit s rozeběhem. Ono to nemůže být těžký, to musí být úplně primitivní. Jo, a tamhle potom můžu slíz dolů, ale já tam stejně dojdu a budu je muset zabít. Takže já budu předpokládat, že tam stejně musím. Pistol mám 4 náboje. Co tady ty hodiny furt? Zastavit čas bych chtěl. Takže já si vemu tohleto, i když s tím moc neumím. No, teď měl by vylezlý dole, abych je takhle krásně zabil. Teďka si otočím obraz. Rozeběhnu se a včas skočím. Tady to... Proč se to posouvá nahoru dolů? Teďka mám pocit, že mám opravdu tady vymyslet něco komplikovaného. A to je blbost. Ono se mi to nerozeběhlo, bože. Tak jako o ten centimetr, co vyskočím vejš, bych mě to nemusel úplně zabíjet, ne? To by bylo lepší, aby mě zabili ty čoklové tam. A co kdybych je nezabíjel a utek před nima někam nahoru? Taky, když tak zkusím. Ale já furt to chci přeskočit ještě. Tady ani nevím, jak se tenhle emulátor, jo vím, jak se urychluje. On se urychluje tak, že musím zobrazit FPS, pak zmáčknout End, a tím se urychlí, jenže tam mám nastavený nějaký automatický limit FPS a ono se mi to neurychlí. Aspoň myslím, že je to tím. Tak. Takže rozeběhnout a skočit. Je, už se mi to povedlo. Hele, exit you. A teď zdrhám. Tohle se mi neodevře teďka. Aha, takže nezdrhnu, dobře. A jsem si nevzal tam tu věc, tu... A hele, dobrý, jsem neuměj, že ne? Jste blbý? Jste? Aha, jste blbý! Ale tam byly nějaký dveře, které se měly odevřít. No, ale jsem v bezpečí, dobře. Nevadí? Jsou nějaký ty dinosauři tady. Jsem si nevzal ani tu hůlku. Teď koukám, že tady nebudu moc nic dělat a budu se muset... No, tady fakt nejde nic dělat. Se budu se vrátit dobrovolně, Ježiši Maria. Tak proč to tady je? Abych je zastřelil na dálku pistolí. Co vy? Dělej jakože nic, ale já si vám pistoli. A někoho trefím. Škoda, že nemám to víc nábojů. No, jsem skončil. A já vůbec nepo... Vůbec nepoužívám... Ježišmarja, co děláš? A já tě tady zabiju. On mě nafackoval normálně. Tak, je tu hej. Jenže já skoro taky. Ale to by šlo takhle po jednom. Ale já zkusím teďka si vzít tu... hůlku. Tady to vypadá to vedle té hůlky jako nějaký lepší meč, pěkný. Ten bych chtěl místo tady toho kouzlení. Je, co je podvod? Já! Já jsem ho jednou píchnul a on zhebnul. Nebyl to ten načatej od toho střílení.
Jestli opravdu mám tady, pojďte útočit tou hůlkou, protože je silnější. Pojď, pojď, pojď. A opatrně. Pojď. Blbče. Teď budu krejt. Tak. Ježišmarja, pane bože. Tak krásně mi to šlo. Ale teďka už jsem na to. Nemusím se snažit to tam přeskakovat. I když... Já když spadnu, bez toho, abych vyskočil, tak to přežiju to spadnutí. Takže bych se mohl ještě o to pokusit. Ale že bych takhle složitě měl přeskakovat jenom kvůli tomu, abych si tam vzal jeden pytel peněz, to se mi nezdá. Tam musí být ještě něco navíc. A pak zjistím, že já je zabiju. Musím je zabít, tam musí něco být za nima. Až se tady ještě podívám, tamhle na ty střechy, tak nic. Tamhle nějaká díra. A to asi tak k ničemu, tamhle jsem se schoval. Tady toho moc není. Takže tímhle se skáče. Počkat, to musí radši, kdybych náhodou spadl dolů. Musí tohle. Ten blbec zase neběží, pane bože. Tak potřeboval se rozeběhnout. Potom rychle zjistit, jestli jsem se opravdu rozeběh. A pak teprve skákat, že to nestíhám na tady tom metru. Co je ta dvanáctka? Ten na tom šutru. Kensington. Ježišmarja, někdo začal brousit venku něco. Budu muset asi zavřít okno. Tak, další pokus. Ha! Tak a teď ještě několikrát, to samý. Takhle na kraj. Čas tak. Dobrý. Cože, tady na, teď se mám napříč rozeběhnout tady na tom metru. Půl metru. Čím dál, tím lepší. Co je to tady na zdi za ksichty? Jsou jenom nějaký díry. No tak, počkat, tady se možná rozeběhnout ani nemusím. A radši. Ale to je úplně jednoduchý. No prosím, já jsem tady. Jsem dokonce vyskočil úplně kam extra vysoko. No. Sedle. Neprčit, teď se nedostanu. Dostanu se pro ty prachy, dejte mi je. Tak, 10 korun, no kvůli tomu tady takhle byl. A další. Takže 20. Tady je obchodník, který mi asi prodá pistoli, že jo. Abych je mohl na dálku zastřelit. Tentokrát bych ji chtěl, jo. Se mi líbí, takže si nakoupím. Zatím nic jiného nenabízel. Takže jsem si nakoupil. Takže jsem sem šel jenom proto, abych si nakoupil a zabil je z dálky, jo. Já si to radši přezbrojím. Tady jsou ty dveře, ty se podle mě odevřou, až je zabiju. Utíkám pryč. Tak, a pojďte. Nebo nechoďte vlastně. Vlastně ani vůbec nechoďte, já vás zabiju tady z dálky. Tak, pěkně, z něj leje. A je tu hej. No, tak se mi to líbí. Bezbraný pěkně. Kde je ta světluška? Zaměřuj. Ne, nechoď ke mně, nechoď ke mně. Ježišmarja, ty jsi blbej. Já tě zastřelím i tady. Nebudu tady radši nic vymýšlet. Uf, on mi nic neudělal ani. A můžu zastřelit i odsaď. Jak tam cvičí, takže ho asi trefuju. No. No je to, ne? No, no, pohodička. To říkám, se to bude dobře. Asi se něco děje. Louč si zapálím. Aha, takže tady bude tma. Tady nic. Tady je životnost.
No. A ty asi budou někde nepřátelé. Že by ne? Ale jo. To jsou zase tyhle? Neviditelný. Parchant jeden. Cípni. No ani nevidím, ale zabiju ho i tak. Tak, tak na tohle je dobrá ta zbraň. Co tohle to tady? Nějaká myší díra osvětlená. Počkat, já do toho zkusím nějak praštit. Tam nebude jen tak přece. No, že si kvůli tomu mám změnit zbraň a zjistit, že s tím stejně nic nejde dělat, se moc nechce. Tak tam moc jak na mě asi něco vylítne. Asi to radši zase změním na tu zbraň, na tu pistoli. Se mi zdá, že je tady bezpečnější, tudy asi odejdu. Nemůžu otočit obraz, nevím kam jdu. Aha, tady jsou tahací kostky. Ano, je nahoře něco, je to chci. Ať je to, co je to. Tak to tam hezky natlačím. Vylezu, jsem to dal trošku shaderem. Co to je? Je nějaký svitek. Sekmeta. Sekmetí svitek. Kam to vede? Někam to vede. Je to zbytečně vysoký, já jim to tady trošku aklesním. Aha, já jim to nesnížím. Já jsem myslel, že vytáhnu tu spodní... Není tam chodba zatím. Co to má být? Čekat, dejte mi kostku. Nemůžu ji vytáhnout takhle už i mimo. Už nemůžu. Čekat, si to radši změním, nebo tady budu plejtvat náboje. Ne. Táhnout mimo to nemůžu. Že já to můžu dát? Maximálně takhle. Tady bude nějaký zapeklitej problém. Tam něco je, já to chci. Jenže já to nemůžu oddělit tady ty kostky. Co s tím? Tudy jsem přišel. Asi ne, ne, to je nějaký široký. Tudy jsem nepřišel, já se tam ještě podívám. Možná to teďka vyřešit nejde. Jsem přišel tudy. Teď jsou dvě na sobě, aha. No tak to je jasný. Ale tuhle tu musím dát pryč nejdřív. Co to je? Co to je? Tam něco je. Zabiju to. To nevidím. Archante jeden. No zrovna do toho vlezu. A nic nevidím. Konečně, to je strašný. Teď zabije jeden mamlas. Je teď nějaká tma, nemůžu se tady rozsvítit, sakra. Takhle tady zapálil. Tady nějakou pochodeň ještě dál někam. Asi ne. Já jsem ho vypustil z té díry, jo. No, čekám, teď jsem musel tohleto odníst. Takhle. Tohleto zpátky, teď se tam budu překážet, jo. Ještě to tam dotlačím. A jak vytvořím si schody, krásně tam vlezu a je to. Mě to chcípá? Mě to dohořelo? To jsem nečekal, že to bude takhle promakaný teda. Tak. Tablet Horus. Nevím. Ale mám to. Tak. Já si to teda radši přepnu na tu... Počkat. Musím odejít dírou. Kudy. Já tady mám problém, že já furt nevidím před sebe. Ale ne, to vypadá bosácky. Na to se mi nechce stoupat, ale to bych si to měl nejdřív uložit někde, ne? Se nic nestalo.
Možná tam mám použít nějaký svitek nebo něco. Já se tady nejdřív radši projdu. Tady nic nevadí, nic tady není. Takže opravdu tam... Tady má zobák. Asi tam musím něco použít, no. Tak já jdu teda sem. Co bych tady mohl tak použít? Svitek nebo nějaký šutr. Tabulka, kamená asi, popsaná něčím. Tohle nejde, nejde. Nic tam nejde použít. Abych to měl zapálit, to je asi blbost. To by mi nějak řeklo. Co to má znamenat? Něco se tady má udělat. Když si mám tady tu kouzelnou věc. Asi blbost. No. Co s tím? To je zajímavé, tady v té hře nic není v podstatě v těch levelech. Jsou takový prázdný. A já se nejsem schopný se dostat dál. Tady rozsvítím. Zapálím to. A nic, no. Zapálím mu nohy. Taky nevadí. Tady ještě odpálím trošku, připálím. Má každou jinou hlavu. Ta socha. A to je taky blbost. Čekaj, že bych si stoupnul sem a odsaď tím střelil do hlavy nebo něco? Tady s tím se má něco udělat. No to není možný. Ještě no tady nic nemám. Ruka. Že bych hodil někam ruku, to by mi taky radilo, ne? Přece neřeknou. Nevím, nebudu čekat. Že na tohle přijdu. Tady je nějaký zub, já tam nemůžu pořádně na to stoupnout. Bych mu to hodil takhle do hlavy. Taky blbost. No, to je blbost. Životnost mi nedají nic. Jsem blázen. Jsem přece všechno vyřešil, tady jsem si vzal ty všechny věci. A tady bylo sebrání dvou věcí. Když se podívám zpátky. Doufám, že se tady neobjeví znovu nějaký nepřítel. Tady je ta myší díra akorát. Bych tady měl něco použít. No, taky ne. Počkat, nemůžu tam prolíst. Skrce? Ne, nemůžu. A co kdybych se rozeběh a trůhelník? Kde? Tohle je divný. Nahoře díra, dole něco. Žádná nápověda. Tady s tím se má něco udělat určitě. Já se ani jinam nedostanu. Tady už mě zavřeli. Dali mi tady tu. Vauč, to je jediný, co mi to ukázalo. A nic není. Životnost. Se mi hodí teda. Já si to tady radši připálím. To dochází, jde to připálit, nevím. Nevypadá, že by to nějak moc hořelo. No a co s tímhle? Jaký dynamit bych tam potřeboval hodit? Je prostě myší díra a hotovo. Hele, ruka. Ruko, vlez tam. Pojď sem. Můžu tě nějak sebrat? Ty bys mohla jít do myší díry. Když ona je tady zamčená zase.
konečně najdu nějaký, co by šlo udělat, tak je tady uvězněná. Zkusím si ještě vzít do ruky pistoli, třeba mi to ukáže nějaký cíl, ale asi ne. No, tady žádný cíl mi to neukáže. No, nic není. Ruka je hodná, ale uvězněná. Neměla se ta ruka náhodou objevit někde tady, aby tam mohla jít? Tady jsou tyhle ty bedny, to mě nezajímá. No a tady je tahle ta divná místnost s bosem, podle mě. Tady má být díra. Ne, můžu tady zakysnout takhle trapně. Co ty? Co to je? To je nějaká kočka, nějaká puma. No jo, tady nějaká silná puma. Nebo co to je? Tohle to je nějaký... Nevím, co to je. Nějaká kočka nebo pes. No, to je nakreslení to samý. A ty jsi jediný jiný. Jsi nějaký pták, ty sem nepatříš. To úplně jedno. A kdyby s nima něco šlo dělat, nebo je chytit, nebo nějak odsunout, nebo něco. Nejde. Nápověda nikde, nic. Vzal jsem tady nějaký dvě věci, žádná nejde použít tady. Já se normálně zakysnu. Nechci ruku. To mi nechcete snad tvrdit, že se budu muset podívat někde na nějaký návod, jak se mám dostat dál, když tady nic není. Co to je za blbost? Ty myší díry, to přece musí něco se tam hodit, něco, co jsem tady sebral. Tady je ruka. Proč je za tou ohrádkou, sakra? Tady je ohrádka jediná. A zrovna za ní je ruka. To je náhoda, nebo jen tak? To se mi nezdá. Můžu tady na ruku použít něco? Ruku použít na ruku. Ale tohle má taky světlušku, že může zaměřovat. Ne, na ruku ne. Když se takhle kleknu a hodím to, můžu to hodit, ale jsem furt moc vysoko. Je ptákovina. Já se budu muset podívat na YouTube někam. To bude něco úplně primitivního, ale tady to můžu... Nemám to náhodou tady zapálit, že by se něco odevřelo a stalo. Co je? Proč to nemůžu? Já to mám, ježišmarja. To sem. Tak. Nestalo se teď něco? No, vidím, mě to hoří, ale zdá se, že se nic nestalo. Zkusím zapálit ještě něco, jestli jsem někde něco nevynechal. Se podívám, jestli se něco, třeba ta zeď si nezajela. Nezajela. Na druhé straně není. Se nemůžu podívat, vypadá to, že ne.
Já na to fakt nepřijdu. Ještě jednou se podívám teda sem nahoru. Já jsem tam jenom tak jako vlít, sebral to a šel pryč. No, tady taky nic nebude. Taky nic. Doufám, že ta druhá díra za tou kostkou nebude nějaká speciální. Jak tam odtamtud vylít ten nepřítel. Ale to byla támhle ta, co jsem zazdil, ne? Tady odsaď jsem to pak vytáhl. Tadle je slepá. Tam asi nic nebude, jo. Tam... Myslím, že jsem to takhle přestavil, no jasně, určitě jo. To tady dělám úplně zbytečně, no ale víc už mě toho nenapadá, takže... Já se budu se podívat na YouTube, no to je teda potupa. No. Tady budu muset udělat nějaký speciální kompo, nebo ne... no vrátit se nemůžu. Jsem tady uvězněný. Dojdu prostě sem a tady nemůžu nic dělat. A u té myší díry taky ne. No, tady mám tenhle ten rychlej běh. Tím jsem myslel, že můžu proběhnout tu té myši. Ale nemůžu. Jestli mám nějaký skluz, ale to je dost malinký, abych se tam dostal. No, takže já nevím. Já se musím normálně trapně podívat na YouTube. Jestli náhodou ta ruka se nemá nějak vytáhnout. To je teda potupa. Tohle zavřu, tohle odevřu. Podívám se na Medieval 2. Medieval 2. PS1. OK, remake mi to nabízelo ještě. Průchod. Když to tam mohl nějak zapnout ještě, že já to mám tady. Když to tam hodím takhle. Takhle. Tak. Tady sune bedny. Použil tablet na tohle, na sochu? Tady u nohou, jo. Počkat, počkat, počkat. A scroll taky. On má kousekeru. A já jsem nenašel ten kalich, nebo našel? Asi našel, když už ho nemám. Už nevím od minule. Jde? On to použije u sochy prostě jenom u nohou? No tak to jo, ne teda. To se nedivím, že mě to nenapadlo. A co ta díra s tou myší? To asi zjistím teprve. Možná, kdybych si to... Já nemám označený okno. Možná, kdybych si to líp přečet, jo. Kdybych si tady přečet. Svitek Sekhmeta. Tablet Horuse. Kdybych věděl něco o Egyptu, tak bych třeba věděl, že tamto je Sekhmet a tamto je Horus. Třeba se tak jmenujou. A bylo by to úplně jasný, jo. A jelikož to nevím. No, tady. Není to tady napsané na zdi třeba, že někdo je Sekhmet. Ne, nejsou nějaký malůvky. Tady prostě nějaké přijdu. Když se mu do ruky tohle, že se něco stane. No. No, rozsvítil. Tenhle třeba, ten s tím zobákem, ne? No, to asi nebude on. On dát asi tomu druhýmu, ne?
A jo. Horus. A ten třetí nic nechce. Už tady rozsvěcej trošku. Nechce třeba hodinky. Sakra. Oni chtějí něco ještě třetího. A to já nemám. Co? No tak zase jsem zakys, to jsem se moc dál nedostal teda. Se tady rozházel ty bedny, teď mě tady překážejí. Takže jsem zase zakysnul. Takže se zase jdu podívat na YouTube. On tam měl navíc ještě tu sekeru. Jestli ji tam náhodou nepoužil. Počkat. Takže zase tohle to zavřít, tohle to odevřít. Tak on je tady. Jde tam. To přesunu. Proč si to zapálil, aby viděl, jo? No, takže tady použije. No, on má sekeru navíc, kde to vzal? Tohle to, jasně. Posuň to dál. No, použije sekeru. Ale kde vzal tu sekeru, to by mě zajímalo. Určitě z té díry. Tady někoho rozsekal. Tady jde pro ruku a pošle ji tam. Co dělá? Co tam blbne? No, to umím teda líp. Aha, tady se to dalo rozsvítit. Tam se ani nevšim. Doufám, že to k něčemu nebude, že to musí udělat, to jenom aby bylo víc vidět. Posunu dál, on už scroll. Jo, ten vylez z té díry, jak odsunul tu kostku. Tablet. Zas to odsouvá. Proč to odsouvá? To je. Ho zabije. Jenom aby ho zabil. Ne, on to dává někam dál. Aha, Ježíši Maria. Teď tam je vyznačená cesta, to by mě taky mohlo napadnout. Si nějak nevšim. Čtyři cesty. Aha. No tak tam to bude, no. To je jasný. Takový jednoduchý. Jdu tam, kde jsem. Jsem u díry. A oni sem dají díru, která mě tady maté. A tudy ne. No to je blbý, že já tady jen prostě nevidím. Tady je jeden pruh, který je k ničemu. Tady vlevo vpravo něco bylo a tady ještě se dá jít. Jasně. No a tam vůbec já nevidím, že se tam dá jít. Jsem si myslel, jako, že když tahle ta rejha, tahle ta, je k ničemu, takže i ta zatím bude k ničemu. A ona k ničemu není. Takže tohle to dáme zpátky. Abych mohl tohle dát pryč. Tak.
Tam šoupnu to nejvyšší. Ježíši Maria. Mi ruší ty útoky, jinak bych ho hnedka zabil. Tři rány a je tu hej. Takhle. Čekat tyhle dvě, pak zase tu jednu, udělám si normální schody, vlezu tam a něco tam bude. Jo, kdyby tam nebyla tato první čtvrtá cesta, která k ničemu není, tak by to bylo jasný. No. A je to, tady zase vyleze, že jo? A pojď. Že on je neviditelný, já jsem to vyplýtval na prázdno. Ale jo, normálně zapíchnu. No, tři rány je mrtvej. Jenže já když to tady nabíjím a on mě sekne, tak já už to nehodím. On mi to normálně zruší. Ne, tudy ne. Nebo jo? Jo, tudy jo vlastně. No a teďka tady vyleze nějaký boss, jednou mi prdne a bude po mně. A budu to dělat znova. Tak, Staff of Anubis. No Anubis, to už mi něco říká, tak to už bych chápal, když bych tohle našel jako první. Že to mám asi dát tý soše, nebo kdybych měl tři věci a jsou tam tři sochy, jo, tak to už by mi došlo. Že mu to mám dát do noh, to je takový divný, no. Ať je tam safe, hlavně. To vypadá na bose spíš. Ta hlava. Ženská? Zafačovaná, to je nějaká mumie. To nebude boss. No hele, on tady vůbec nebyl žádnej. Já myslel, že v každém levelu bude boss. Zpátky k profesorovi. Ruce, no tak ta ruka za tou ohrádku tam byla úplně zbytečně. A ta díra pro myši, jo, to je divný. Tam bylo určitě něco tajného, já jsem na to nepřišel. Profesore, našel jsem ženskou. Dokázal jsi to. Energie, kterou si sebral, nám dává sílu. A není všechno, to není všechno, co si přinesl zpátky. Jo, ještě jsem přinesl ženskou. Řekni mi, našel jsi něco použitelného? Co? Já nemluvím, já mu to musím ukazovat. On to nechápe. Hadas našel psa, raketu. A taky jsem našel tohle. On zajímavý. Já potřebuje nějak víc zombí krve pro jeho mašinu. Asi tady vyzvednu novou věc. Jo, aha, to je mise. To si nevyzvednu. A i to si vyzvednu. Kladivo Thora. Tím se bude dobře mlátit. To si hned vemu. A to, že to nemám, dejte mi to. Já to musím sebrat nejdřív. Našel jsem kladivo. Teď mi ho konečně dají, tak. No ale furt jsem překročil, nebo přeskočil tenhle ten meč. No ono to není asi po pořadě, když už mám tenhle ten štít. I když štíty začínají tady. Ono je to asi podle typu. Meče, hůlky, kladiva, sekery a štíty. No stejně je to divný. Jestli jsem to zase někde nenechal. Ty vole, kvá palice. A silný útok. To se mi líbí. Asi rovnou nechám. Počkej, chci ještě pokecat se ženskou. Kdyby mě jako třeba poděkovala. Co ty? Ne, nemluví se mnou. Tak duda. Teď mi to nabídne uložení, že jo, doufám.
briefing. Freak show obsahuje divný něco. Mám se vrátit, aniž by si mě všimli, jo. A nechci stealthy nějaký. Já tam jdu. Vložím si to. Si to uložím, přepíšu to. Tak. Freak show, to bude nějaký cirkus, už tam vidím šášu nahoře. Co to je, pro boha? Ale já mám palici. Pojď sem. Je? On je po mně? Mě hodili do vody, já neumím plavat. Kostra neumí plavat. Tak to bylo rychlý, no. Ani jsem si neužil palici. Jsem si měl nabít. A to je blbý, že oni mě rušejí ty útoky. Bych třeba je i umlátil. Během toho, co oni mlátějí do mě, ale... Během toho, co do mě mlátějí, tak mi rušejí útoky a já vůbec potom nemlátím. Takže minule tam byly ty neviditelní dětci, který vyvolávali zombie. Teďka jsou tady nějaký úplně divné věci. Mám nabitou palici. Pojď. Ži Kriste, to jsou blbci. Co to sem dávají za nebezpečnou vodu? Bez plotu. Musím zůstat na mostku asi, nebo já nevím. Tak znova. A ta dvanáctka mě tady rozčiluje. Tady jsou tři pozice. Prostě najede to na dvanáctku, nikdo mi nic neřekne, k čemu a proč. A pak si můžu načíst pozici. Tamhle šašek nahoře. To bude hlavní boss tady v tom, když tam nebyl. Takže já si to nabiju. A nebo poběžím někam doprostřed. Budu běhat. Hlavně daleko od vody. Chcete už umřít? Cíply. No, dobrý. Co to tamhle vidím? Tamhle vidím rady. A hlavně tady vidím životnost, která mi je na nic, když spadnu do vody. Tak. Už dál nikam nevede. Tady mi to něco poradí. Ale jsou prachy. Nějaký pán prstenů se zbláznil. Impové se zbláznili. Musím najít ten prsten nebo co? Já si najdu tady ty prachy. Jsem tady moc dobře viděl. Tak. 10 korun. Taky dobrý. Se tady nejvíc bojím té vody. Nabiju si to. Radši to tady proběhnu. Když oni tady všude ta voda je. Ale nepřátelé tady nejsou. Zatím. Tady jsou prachy, tady budou nepřátelé. No jo. Já to musím nabít úplně. Úplně to musím nabít. Tak. Hezky. Jsem jí rozplác. I ty vlny je zabíjejí, takže je to dobrý. Tak musím trefovat úplně přesně. Sakra, to je jak hodně peněz. Tak to by bylo. Ještě tady podívám. Nic tady není. Tudy mám odejít asi.
Ale tady jsou taky ještě nějaký vrátka. Aha. Teď tam nebo sem? Půjdu nejdřív do díry, tam bude jenom nějaký bonus asi, nebo smrt. Jedno z toho. Co to je? Nějaká divná myš? Nedostanu nějakou schopnost líst do myších děr. Tady umlátím všechny. Jste mrtví? Doufám. Mám nabito, doufám, že mi to nabití vyjde. Nevyjde, když přejdu do obrazu. Musím nabíjet znova. Life? Tamhle jsou prachy. Jenže pod tím je smrt, tam přece nejdu. To si neodvážím tohleto. A zase celý opakovat od začátku, to ne, tam nejdu. Doufám, že tam nemusím. Jestli mě tam přinutí jít, tak to je konečná. Zkusím to bez toho. Byť teda nebudu mít ty poklady. Budu radši sem. Zase nějaký neviditelný dědek. Vyvolal draka. Zase ho schoval. Tohle je dobrá zbraň. Se mi líbí, protože nemusím přesně mířit. Objev se, dětku. Pomoc! Ten dědek poběží, převálcuje mě trošku. Teď se zhmotní. Let way. He, sranda. To tady jenom tak strážil, jo? Nic mi to tady nedá. A co chci? Asi ne, no. Ať mi říkali, že si nemají všimnout, že jsem tady vůbec byl. A já tady zabijím raz, dva. Všechny tady rozmasíru. A to stačila jedna rána? Tak. A je klid. Co to? Tam je co leze. Ty nemůžeš ven, viď? Tak to tam umře. Co je? Ona byla někde na střeše, nebo co? Nebo jich je tady nekonečno, to doufám ne. Ale bedínka. Je klid? Nevyleze zase někdo? Tady do toho praštím, nevím, co to je. Hele, vypadly prachy. A znovu už nevypadnou, co? Ne. Ale tady něco vypadne. Co to je? Modrá koule? Aha, to by asi všechny zabilo, já jsem je tady zabíjel ručně. A počkat, tady je člověk. A jsou lidi? Čau lidi. Ne, to je nějaká panenka a tady je medvěd. Aha. Nic, no. Asi stejně nepokecám, když neumím mluvit. Palice? Co mi to odebřelo? Tam můžu jít? Tak tam půjdu, ale tady nějaká nápověda. Stoupni si na trampolínu a drž skákání. Dostaneš se vejš. Skočím na střechu, jo. Tak tam budu skákat za chvíli. Ale teďka se chci podívat sem. Osm impů mám zabít. Já tam nechci do těch děr.
vyleze znova. No, to je zase ta hra plácní krtka lopatou, že jo? No, je to na čas, já to moc dobře vidím. Přesto můžu chodit. Tak mláď! Bych taky musel mačkat správný tlačítko, jo. Jsem mačkal nabíjení. No znova, kolik jsem jich trefil? Sakra. No, asi jsem tam běhal půl hodiny kolem dokola, zkoušel jsem je zabít nějak bezpečně a akorát se stalo, že mám málo životnosti teď. Takže znova. Musím furt běhat. Abych byl rychle u něj. To bude jednoduchý. No je to. No, pohodička. Stal jsem kuřecí paličku. Čemu to je? Není to jídlo. Když si to vemu. No to. To zahodil. Možná to je nějaká návnada. No tak nic, já musím palit si a jdu, takže tohle jenom abych něco dostal, možná kdybych to hrál znova, tak bych to dostal něco jiného. Tady taky můžu dovnitř. Jsou jen takový bonusy asi. Ale starý známý něco bude prodávat zase zbraní. On nic jiného neprodává. Co to teda koupím, kdyby se to zase hodilo. Co tohle, to je na nic, nebo k něčemu to tady je? Asi na nic. Tak, pak když mi tady radili teda skákat na trampolíně, tak já si na ní zaskáču. Tak, a to jako proč? Čemu mi to je, že jsem tady nahoře? Možná až se dole něco objeví zlýho, tak mám utíct nahoru? Nevím. Tam jsou ještě dveře. Radši si nabiju palici, kdyby něco. Jo, no, něco jo. A hodně zlýho něco. Tam má životnost, tak to je dobrý. Ale bude to tak těžký. Jo, kdybych neměl tu palici, to teda nevím, to bych nedal. Jak pohybali hezky. Co ten dědek, ještě tady žije? Vyvolává to draka, nebo tenhle ne? Jo, vyvolává. Já mám nula. Uf. Málem jsem opakoval celý level. Kvůli blbýmu dědkovi, kde seš? Zmotni se. Padni ty sumče. No už stačilo. Vidíš, že na mě nemáš. Dědek uteče, dělej, zdrhej. Tak, a zabiju tě. A je to. Mám jenom 58 naplněný kalich, to je málo. To vypadá s životností. No. Tady zase něco je, kam se nemůžu dostat. Proč tady jsou takovýhle díry divný? Určitě potom dostanu nějakou schopnost, že se tam budu moct dostat do těch děr a jít do těch levelů znovu. No, teď to prostě nejde nikde. Teď jsem jenom vymlátil všechny a to bylo celý, jo. Tamhle je trampolína, já jsem prošel někam.
Ale tam byla ještě cesta, a jdu někam úplně jinam. No, klasika. A ještě se přizabiju. Ne, tak to se musím rozeběhnout. Otočím si kameru radši. To nebylo vůbec jako rozeběh, nic podobného. No. Ne, on se nerozeběhne, když chci. Jak se mám rozeběhnout takhle do takového úhle? Si musím otočit kameru, kam chci. Teď dvakrát dopředu, no a to nejde. Tak. Jo, potřebuji na kraj. Tak, a teď vyskákat. Teď to doufám, že jde. Už jsem asi nejvejš. Jo, dobrý. Konečně. Mám furt to kuře v ruce. Tak, nápověda. Impové používají freak show, aby postavili armádu velkých elefant botů. Pokud je nezastavím, tak zničí celé město. Že mám zastavit, aby postavili slona, jo. Rozplac. Jsou nějaký díry, jestli do toho spadnu. Můžu opakovat celý level, tak to nebude veselý. Tak. Sakra. Všechno tady rozsekám. Kde jste, vy malí? No, je tu hej. 79 naplněný kalich. Jo, oni z toho lezou ty impové z těchto děr. Tam nemám lísty já. A trošku mě tady vadí. Ale něco tam plave. Že já mlátím jedním tlačítkem, křížkem. A nabíjím tuhle velkou čtverečkem. A já když potom se rozhodnu, že už nechci nabíjet, tak chci mlátit. Tak chci mlátit dál tím čtverečkem, ono to nejde, musím přešáhnout na normální mlácení. Někdo tady řve, a ho chci zabít. Ať se netrápí. Ježišmarja, tady, co to je takový? Trampolín, tam nechci. To půjdu radši sem. Ježíši Kriste, co to je? Jaký hypnotický tunel. Ježíši, to je ten slon asi. No jasně, zavřou mě tady ještě. U slona. Já, co mám dělat? Teď já to nemám uložený. Co mám dělat? No, dali mi, použil jsem flašku živočišnou. Počkat, já mám si vzít pistoli. Nic to kuřete. Nikam to míří, no. To nedám. Já ho ještě vůbec netrefil. Já už jsem ho trefil. Utíkej. Zase ze zadu. Asi ho zase musím trefovat, já to nestíhám sledovat. Zase ze zadu, to je stejný princip jako u toho prvního bose. Ježíš, on mi napál přímo do ksichtu. Už měl polovinu životnosti. No a můžu to hrát znova, úplně celý.
Já jsem tam někde minul ten safe asi. Možná za těma skákacíma věcmi. Tak to asi jen tak nedohraju teda. Tohle teda ještě bych řekl, že jo, ale... To už si to bude čím dál tím těžší. Oni mě tam zavřou do takový malý zahrádky a pošlou na mě slona. Hlavně na začátku jsem vůbec nevěděl, co mám dělat, tak jsem zbytečně vyplejtval tu životnost. Tu zelenou flašku. Co bylo na té druhé straně? Léčidlo. Ale zase na druhou stranu je blbý, že když já to teďka jenom proběhnu a nebude všechny zabíjet, tak já nedostanu ten kalich. A nebudu mít pak zbraň? Takže když já takhle půjdu, skočím do vody, tak bude hned po mně. Ale když to jenom proběhnu, tak bych teoreticky mohl doběhnout k tomu slonovi rychlejš. A nebo jít do té druhé cesty. Ne přes tu střechu, ale normálně těma vratama. Tam bych se chtěl podívat. Tam určitě bude safe, že jo? No, uvidím. Zkusím tam ještě proběhnout. Ani ty prachy si nebudu brát, protože... Počkat, ale tu životnost bych si mohl vzít. A když si beru životnost, tak si vemu i peníze. A když padnu stejně do vody, tak mi to bude stejně na nic, takže to je jedno. A hlavně, i kdybych takhle doběhl k tomu bossovi, tak já nebudu mít tu flašku zelenou. Zdrhám. Tohle si vemu. Tak, nechám je tam. Tady si to musím vyřídit s tím dětkem. Tak, teď bude chvíli blbnout. A potom ještě jednou, že jo? Jednou jsem ho trefil, teď ho trefím a pak už jenom jednou. Jo, už je tuhej rovnou. Jsem ho vyřídil nějak rychle tentokrát. Otru pryč. Nic nechci. Jenom přežít, tak. A sem chtěl se podívat. Tady jsou nějaký velký dveře. Tam to asi nebyl ještě ani boss. A nic jiného. A vůbec nepoužívám ten štít. To je asi zásadní věc. Někam to vede. Tady to zřejmě už nikam nevede. Opravdu nikam nevede, jo. To si ne. Já ho ani nezabiju, protože mi to furt ruší. Jsem tímhle plošným. To je ta výhoda, že to má ten plošný útok. Že ho to smete, no. Takže já jsem čekal, tady jsou jako nějaký dveře, to bude asi východ. A já jsem čekal, že tady bude třeba safe nebo něco. Dětku, dostaneš palicí. Vás taky sejmu.
potřebuji běhat. Je dědek. Tak dědek je tu, teda ženský jsou tuhý. Asi tady trošku se vyléčím, až zmizí ten had. Dodělám dětka. Utíkej, naby se, zabije. A je to. No, to je sice hezký, ale já teďka nemám tu flašku. Nehledě na to, že nemám vůbec nabitej kalich. Čekat. Když tudy vlezu. To nemá východ. Kde ses tady vzal? Klíč. Sloní klíč 2 je potřeba, jo, na co? Jo, tohle jsou zámky, aha. Sloní klíč 2, tam budou dva sloni, jo, dokonce. Sloní klíč 1, Pak se odevřou ty hlavní dveře. Ježiši, jdi pryč. Tak. Jdu se doléčit. Tady bude teda slon, tam musím horem teda. Takže opravdu to jinam nešlo. Teďka to vemu hopem. Ne, nevemu. Budu rozběhnutý furt, než se tady rozebíhat. Tohle. To jsem si myslel, že mi nevíde, já jsem se tam trefil. Ježiši Maria. Ani jsem tomu nevěřil, tak jsem rovnou spát. Potřebuji skákat úplně na konci, ale zase ne úplně na konci. Dobrý, dobrý, stůj. Tak. Narovnám obraz. Jsem tady. No teďka, jestli mám chodit tamhle těma skákadlama. Si úplně nemyslím, že by to bylo chytrý. Ale taky si myslím, že to asi bude nutný. Tam bude asi druhý slon někde. Já zkusím zabít toho prvního slona, teda nevím, jestli se mi to povede, když ještě nemám flašku navíc. To bylo těsný. Než oni mě tady zabijou. Pak mám mít to, životnost na slona. Už umřeli. Vypadá to, že jo, sakra, někam mě to nacuclo. Vypadni, ty malej smrade. Kde to jsem? Tady staví dalšího slona asi. Ale je tady životnost, je to dobrý. Je tady třeba safe? Nechci toho slona rozbít, než ho dají dohromady. Tamhle nahoře. Obchodník se mi zdá. Ne. Ježiš, jak to, že tady je nepřítel u toho? Sakra. Obchodník opravdu asi prodává jenom zbraně. A já to potřebuji na toho slona. Ne, už nechci. Konečně. Obyčejný smrad. No, štít mi to dodalo, to je sice hezký, já bych potřeboval safe. No, tady je kalich, který v životě nenaplním. Damn.
No ale už to na mě leze zase. Takže už se začínám potit. Jak dlouho to je? Hodinu. Teď zase budu se přestat. No, takže budeme vědět, že emulátorem to asi není. I když mi přijde, že u toho minulého emulátoru z toho byl šoufl dřív teda. Takže emulátorem ne. Takže budu muset zkoumat dál. A zase nedostanu. Já minule jsem se dostal k tomu saveu. Dneska se k němu asi nedostanu, ježiš, tam jsou. Tak je to zametlo. Já se podívám ke slonovi. Nemusí tu pistoli na to. Kalich 70. Hele, on to někam míří. Tam něco je, no ale blbý, že? Nevím kde. No ještě takovýhle efekty mi tady dělejte teďka. Proč tady není safe tak dál? Protože to není hlavní boss, že jo? To je obyčejný nepřítel tohleto. Sice má životnost dole. Já bych potřeboval nějak zapnout pořád, aby to běhalo a chodilo pomalu jenom když chci. To tady nejde vypnout nebo přepnout. L1 a trojúhelník změna hráče, jo, cože? L1 změnit nepřátelský cíl? R1 vypnout běh? Hele? Zpátky. Změnit hráče. Asi pak dostanu nějakou bonusovou postavu, budu se moc měnit. Ale R1 tam bylo. Je tady... R1. Vypnout běhání. A zapíná se jak? To už mi neřeknou. Teď počkej, můžu jít ještě zpátky, že bych si to vyzkoušel. Ne, to prostě asi jenom... A proč bych potřeboval vypínat běhání? To je za nesmysl. A potřebuji zapínat hlavně. A L1, já zase budu tady mířit nějak speciálně. Lokovat nepřítele. To bych potřeboval. To přehodím. Ne, to nejde. Tam kecá, jenom aby... Potřebuji běžet. Dobrý, tak teďka poběžím. Tak, otočit se. Střílet. A se rozeběhnout, chvíli se tady vyhejbat. Proběhnout pod ním. Au. Já už mám málo životnosti, to není dobrý. Já se hlavně nesmím trefit do těch jeho nohou. Je tuhej. Archant jeden. Já už jsem taky skoro tuhej. A klíč. No, teď mě to ale přešlo tady u slona. Teď se nepotím. Nevím, co je tady jinak. Klíč 2. Když jsem něco přeskočil, neměl jsem najít nejdřív klíč 1. Tam si měl vzít palici do ruky. Tak. Potřebuju léčení. Počkat. Zkusím běžení a vypnout ho. Běžím a vypnu. No jo, tím se opravdu... A proč se tím i nezapíná, sakra, to by bylo o mnoho lehčí.
běžení vypnu tím, že prostě přestanu běžet. Vlastně jako vlítnou někde ty malý prckové, že jo. A budu muset přes ty trampolíny, no tak to jsem odkázaný k smrti. Slon mě normálně vyléčil, než mě to zase popadne za chvíli. No, tam něco plavé. To v životě nepřeskáču tohleto. To je sebevražda. Proč tady není ten safe? Není někde schovaný v nějakém baráku, určitě je. Se klepe ten obraz normálně, nebo tady něco dupalo? Asi normálně, jak běžím. Jo. Podívám. Tady byl ten slon rozmontovaný, nebo co bylo tady? Vůbec nevím. Jo. Rozmontovaný slon. Nevylítne tady někdo, že bych doplnil kalich? Nevylítne. Jsou nahoře. Jak mi to tam mířilo? Tak já přes ty trampolíny ještě nejdu, protože to je sebevražda. Já zkusím ještě zajít do nějakých baráků, třeba sem nějaký přehlíd. Třeba tam bude safe. Já jsem byl ve všech, že jo? No už to zase na mě leze. U slona to bylo v pohodě. Jak je to možný? To se mi snad dá. Tohle tu jsem přišel asi, no to není žádný barák. Tak já půjdu tady, no. Musím přesto, nedá se nic dělat. Blbě, podle mě tam ten safe někde musí. No, jako nemusí, no, ale čekal bych, že tam bude. No, dopadne dobře tohleto. Ještě takhle na šikmo. Stoj, stoj, stoj. Tam. Co to tam plave? Doufám, že mě to nevcucne nějaký vodníci. Takhle. Řve to jak imp? No. Ježiš, ono mě to žere. Co je? Já žiju, ono mě to vyfluslo pryč jenom. Aha, to není smrt. Takže když spadnu do vody, tak je to smrt, ale tohle je taky voda přece. Scéna moudrá. Ne, protože jsem to nepřeskočil. Čekat, ale já jsem nějak blbě natočený. Třeba na ten roh přesně. Tak. No nevím, jestli to přesně. Podle hlavy jo, ale já mám tu hlavu nějak nakřivo. Dobře. Sadím se, že kdybych se podíval na YouTube. Tak tam člověk udělá prostě hop, hop, hop a je to. Asi se trošku bojím, že když teďka dám dopředu, takže on jak není rovně, tak se nějak zatočí a to mě bude stát ten pád do nicoty. No určitě jo. A nevím, proč tam můžu mlátit, ale chodit nemůžu. Ještě mě jít doplnit, že jo, tady je přece to. Ta životnost. Kolik vás tady ještě je? To musí být konečno, ne? Mě to teda nevadí, když se tady naplňuje kalich. Klidně by mohl jich ještě pár spadnout, abych si vzal kalich. Tohle asi brzo vyplejtvám, jak tak na to koukám. Není to nějak teď méně zelený? To už si asi vymýšlím. Že to jako míň fouká, ta fontánka, když už je vyčerpaná.
prostě v obyčejný trampolíny. A já to tady řeším jak nějaký rebus. Zkusím takhle, úplně ne, ne úplně přesně. A možná to dělám blbě. Že já se mám možná rozejít za tím, co jsem ve vzduchu. Tak už mám jako jít šikmo a šikmo dopadnout na tu trampolínu, abych byl jako rozeběhnutý už možná. Jenže kdo to má vědět. No, jsem se rozeběh moc brzo, no. Já se tam nedostanu přes to. Blbý trampolíny. No, nevím. Nebo že bych se měl roze... To je blbost, se tady musím rozeskákat, když mi to radilo, že? Jsem úplně na kraji, tady je to v pohodě. Tady můžu začít, jakmile dopadnu, tak jít dopředu. Dobře, no. Tak jen co to řeknu, tak mi to nevíde, jo. Celou dobu mi to vychází. Ještě mi to zabije z výšky. To není normální tohleto, to musím udělat jinak, takhle z prostředka. A rozeběhnu se ze zhora. Když budu nahoře, tak začnu běžet. Vyšlo mi to, ale že by to bylo nějak úplně jistý, se mi nezdálo. No, zkusím to podobně. No. Teď. Jo, jde to. Ale ono to asi tak bude. Tamhle to je moc daleko, musím sem. Kde jsem? Jsem v prostředku? Ani nevidím. Asi ne, ale nevadí. No, já na to přišel. Ale mám jí tamhle. Velký dveře. Co děláš, blbče? Co to je? Kde se to tady vzalo? Tak. Dostal. No, tam nevidím, co tam je vzadu. Nebo jestli mám jí tady do díry. To je docela velká mezera, tam radši nejdu. Tady jsem. To je úplně bezpečnější. Já tam budu muset jít, určitě jo. A budu muset jít stejně na obě strany, to je jedno. Doufám, že nedojdu někam, kde jsem byl. A to je velká mezera. O, dokázal jsem to. Jsem tady. Nabiju kladivo a pojď. Ještě mi ji mají znovu. To tady vidím. Jo, odsaď lezou. Odsaď mi asi skákali na hlavu, teď už tady nikdo neřve. Někam to vede. Doufám, že ne ke slonovi, já chci k sejvu. Ježišmarja. Tak sem nemůžu, teďka mám málo životnosti. Musím si, tak já budu muset do té díry. To je blbý. A tam ani nevím, jestli mi to... Nebo sem bych mohl spadnout a pak to mohl přeskakovat znova. Kolik mám? No jednou spadnutí do ní, co ty bych ještě možná přežil. Takže to zkusím tudy. Tak to bude asi bezpečnější tam skočit. Stejně zaseknu voroh snad. No, jsem tady. Teď to ale vypadá, že tady budou chodit tlustý ženský. Ne, tady to vypadá, že spadnu zpátky, kde už jsem byl. O to moc dobře vím, to znám. Tak tam nechci. Tak já půjdu radši zpátky. Tu prčic, on se nerozeběh. Tak už jsem spát. Ježíš, ono mě to hodilo sem. No tak teď už tam nemůžu, tak teď musím opravdu tudy. Co je?
A já jsem to tady nevymlátil, já se bojím. Potřebuji lékárnu. Jo, to je, není to nahoře u těch dveří? Je? Tak sem aspoň dám klíč. Tak, jeden klíč máme. Tak, pak jdu zpátky, cestou se vyléčím, takže se někdo vylítne, že jo, tady pravidelně vylítávají. Že by tentokrát ne. A jako klasika, proběhnout jenom dolů, spadnout. To umím nejlíp a taky se umím nerozeběhnout. Já to tady budu běhat do kolečka. Konečně, no tak ještě jednou. Čekat, vemu můj taktiku z prostředka skoro. A rozebíhat se, když jsem nejvejš. Mnohem lepší. Tak. Teďka si skočím pro léčení, tam už jsem skákal hodněkrát, takže to už bude asi vyčerpaný teďka naposled. Doufám, že mi to aspoň doplní. Dost. Že mi to nedoplní jenom milimetr. Zdá se mi to nějaký slabý. Slabý. Doplnilo mi to milimetr. To je po mně. S tímhle slona nedám, takže já musím jít jinam. Já musím jít zase zpátky, tam, kde jsem to nevymlátil. Zkusím tam najít jiný léčení, to už si nepamatuju, jestli tam je. A jestli tam není, tak najít aspoň tu flašku. A jestli mě dřív zabijou, než to stihnu udělat, tak to můžu opakovat zase celý znova. Někdo tady řve, radši se nabiju. To řvou asi ty ve vodě, ne? Ježiši, já se tady přizabiju jenom tak sám? No to já ani nikoho nepotřebuju už. Ještě to lokování těch nepřátel, to teď vůbec zkoušet nebudu. No a kdy budu zkoušet, tam je ženská. Zhebla. Taky zhebne. Tady neotravujou. Máme další. Pojďte, vy jste malí. Asi jenom... Ježíš, oni mají posilu. Velkou. 94, ale já budu mít kalich brzo. Na mě klepla. Má taky ten útok. Plošnej. Já jdu radši dovnitř, jestli tady nebude lékárna, tak končím. No, tady je tenhle ten blbón. Tady mi dá možnost nakoupit, ale aby mi dal možnost se vyléčit, to ne. Já na to ani nemám. To jsi mě nepotěšil. Ženská, já tuším, že mě zabije. No, mám kalich, to je sice hezký. Mohl bych sebrat kalich, ten mě ale nevyléčí. Tamhle je bomba. A tady nevím, proč jsem... Já to bylo asi jenom, že mě to učilo, že je to trampolína, protože jsem vylez na barák a k ničemu mi to nebylo. Jsou prachy. To všechno hezky zhebne, když tady nic není. Tak já si mám ještě před smrtí prachy. A
A teď bych si dokoupit nějaký náboje, jenže já potřebuju sakra, kde to mohlo být někde na začátku, asi to nebylo. Tady se nikam podle mě jít nedá. To jo, už zase nemůžu, potřebuju slona. Bych za ním šel, jenže nemůžu, nemám životnost. Tady někdo dorazí jedno ráno, je po mně. Nevidím před sebe. Jo, tady byl ten boj s tím dětkem, tady asi nic nebude. Ženský. Prachy. No, radši, co nejdál. Žije? Žije. No, je po mně. Jako snažil jsem se, ale... Nenašel jsem ani safe. Ani tu flašku. Já potřebuju za slonem honem. To už nedám. No a nebo bych mohl použít ještě ty save statey, to bych mohl, no. A tady nevím, jak se v tomhle emulátoru dělají, to bych musel se v tamtom minulým, no. By šlo, že bych si to vždycky někde uložil, odkud bych mohl potom začínat normálně. Protože začínat celý level od začátku, to je šílenost. Ale ono by to jako šlo, kdyby mi z toho nebylo špatně. Já nechápu, jaký je v tom rozdíl tady u slona a neuslona. To vypadá stejně. Takže aspoň víme, že to emulátorem není teda. Se ještě tady podívám na herní nastavení. Screen adjust. Natahování obrazů. To je stejně zajímavý, tamhle ty, jak tam je ten křížek a trojúhelník, tak to vypadá, že to rozpláclí naši šato do šířky, ale přitom není. Nebo jako je, ale obraz je v pohodě. No, to je všechno. Tady mi nic nepomůže. Ty plošní útoky. Teďka mi tady to nevadí, no. Když mě trošku přizabijou. A když jsem měl nula, bohužel, to bylo smrtelný. No. A tam se nedalo nikam jít. Kde já jsem tu flašku vzal? A jak bych měl jako používat ten štít? Čemu mi to může být? Tak vyblokuju ten útok, ale pak stejně musím mlátit. A nemůžu držet trojúhelník a zároveň do toho křížek, že jo? To je úplně mimo. Já bych to nějak zkusil. Tady je voda, voda! Radši nebudu zkoušet takovýhle věci. Zachrání mě to před tím jejich útokem, to je sice hezký. Což bych mohl využít třeba na toho slona nebo někde. Ale ne tam, kde potřebuji zároveň mlátit. No tady prostě furt zase nic a tamhle něco je. A pořádně trefit nic. Potřebuji tady ten plošný útok. Pořádný zametač. No, tady je ta zelená flaška úplně na začátku. No, ještě
ještě ke všemu jsou tady ty prachy. Mám si proto zkusit skočit, když už jsem stejně vyřízený. To asi zkusím. Ještě je tam takový jako šikmá zeď, abych se tam nějak zasek určitě. Doufám, že potom sklouznu. Samozřejmě, že se o to zaseknu. Přesně o to, jak jsem řekl. Aha. Flaška mě zachránila, hele. Jsou nějaký zelený? No už je to dobrý. Já půjdu ještě sem. Nějaký prachy. A ještě to někam vede, ale to se mi nezdá. Tam je velká díra, tam spadnu. Ještě když se to nerozeběhne, já se vždycky spolehnu na to, že se to rozeběhne. Ale podle mě bych skočil někam, kde už jsem asi byl, ne? Nebo ne? Já si chci dostat aspoň za toho, za tenhle level, jenže sakra se peru se hrou a ještě se sebou. Takže nevím, jestli to dám. Ale počkat. Ten nejhorší, že tady ten level nejde jako proběhnout rychle. To nebudu mít ten kalich. A já ho chci. To je to nejhorší ještě ke všemu. No. Tak to nevím teda. Tyhle ty ženský mi stejně uberou. Já jsem sem vběhnul, ani jsem si nedodal životnost. Já to nenapijím úplně na max, pak se divím. Teď až. Kde? Nežije? Aha. Tak. Vplněno. No a samozřejmě, když už jsem tady, tak si musím vzít ty prachy, že jo? To tam nemůžu nechat. Takže pak je to na roky, tato hra. Tady skočím do vody. Tam je nějaký prachy určitě, si myslím, nebo něco takový. Břichem mě hodí do vody. Tak už chápu, že je to tady udělaný úmyslně, ta voda. To tam není jenom tak, jako dekorace a náhodou, když tam člověk spadne, takže umře. Ne, to je tam naschvál, že mě tam schodí ty ženský. Ne, to jsem přesně věděl, že se mi někdy stane, že to budu chtít rychle odmáčknout a zapnu tam novou hru. Takže plán je takovýhle. Seberu zelenou flašku. Že bych se na ten kalich tady vykašlal. Seberu zelenou flašku a půjdu prostě ke slonům honem. To zkusím. Tady si doplním. Přeskakovat trampolíny už umím, takže by to mělo být v pohodě všechno. Tam, že si doplním. Tak. Akorát s těma save statama se mi to nelíbí, protože pak si tam nebudu moc napsat, že jsem to dohrál bez cheatů. Což teda jsou velký ambice, si myslím, že to dohraju. Už teda nevím. Tak. Tu flašku, no počkat. Proč se tam chci koukat za to, kam to vede? Já vím, že to povede někam, kde jsem byl, nebo něco takového, ještě pětkrát tady spadnu do vody, ale stejně tam musí být. Teď skočím normálně. Asi padé mi to dalo. Tady bych se chtěl rozeběhnout, jo. Kdyby se mi to jako chtělo povíct, třeba. Ono se mi to povedlo a zase mi to neskočilo včas.
Proč mě to nehodí tam? Mě to hodí tam, odkud jsem spát. No. Tak, druhý pokus. No, co někde u ženských. No, když jsem to říkal, mohl jsem se vrátit. A bylo by to úplně v klidu. No, teďka se můžu rovnou zabít, že jo? Protože nemám tu flašku, pro kterou jsem šel. Já jsem hlavně úplně na začátku, že jo? Takže to se rovnou zabiju. Že to je zbytečný. Kdybych byl někde už u slona a neměl tu flašku, tak bych už šel dál. Ale tady... Jak to, že mě to zachraňuje? Jak to, že mám tu flašku? Vždyť už mi to jednou dalo. Jak to, že jsem ji měl znova? Co to znamená? No to nechápu. Spadni tam, co mu tam nechtělo ani. No to znamená, podle toho, kolik mám životnosti, že mě to zachrání víckrát třeba. To je možný, no. Aha. Ale stejně, tak já chci plnou flašku. Pro ty prachy si nepůjdu, půjdu si jenom pro flašku. No ale stejně, ještě, jako je mi z toho trošku šoufl, ale jde to. V tom minulém emulátoru to vůbec nešlo. Ale zase nevím, jestli to bylo emulátorem. Protože to byl jiný level, to mohlo být tím. Tak teďka už na ostro teda. A tímhle způsobem to dohraju za 10 let? Každopádně příště bych to zkusil zase na tom původním emulátoru a viděl bych, jestli to bude zase strašný, anebo různě. Tady nechám bejt. Si tady vyzvednu, skočím si pro flašku. Tak, tady budou dva impové, který dostanou po palici. Tak, seberu flašku a vracím se. Už vím, co tam je, přesně vím, kam to vede, a těch 50 zlaťáků ani nechci. Ježiš. Mě udělá zpátky. A to je to právě, že nemůžu mít nabitý kladivo během toho, co procházím přes do další části. No, mě to tady zavřelo i z ní. Potřebuji zabít dětka. Mám životnosti. Jakou mám zbraň vybranou, to mi to ukazuje, ale kolik mám životnosti, to je jenom když mě praštěj. Já jsem si myslel, že umřel, teďka umřu já. A já mám flašku, ale já ji nechci plejtovat přece tady u dětka, pro boha. Archanta jeden. Tak. Se odevřelo, teďka nevím kde. Asi tady. Tam asi ne. Ještě žiju. No asi jo, bylo to tam, do prčic. Jsem přišel tady, přišel vrátkama. Já potřebuji léčení. Když tady ženský mě hned zabijou. No. A flaška je v tahu, no.
tady byla ta flaška, že jo. Nahoře jí mám ještě ukázanou u toho, no. Samozřejmě mě to zase zabilo. Zase jsem bez flašky. Když zabiju bez flašky a bude klid. Když to mám otravovat. No a tady už byla životnost, no. To je na schvál. Bože, utíkej. Já se tady nevléčím. To běhání, to zapínání toho běhání je hrůza. Konečně po něm. No, tak já to zkusím teda bez flašky, no, to se mi teda moc nepovede, ale... Uvidíme, můžu to vzít díky tomu trošku hopem. Blbě jsem to vzal, blbým hopem. Potřebuji, když jsem nahoře, tak jít dopředu. Jsem moc na kraji. Tak. Dvě rány je tuhá, jo. Tady nejdřív projdu, ať je tady klid. Tam ještě nějaká tlustěžka. Au. Na mě chce zabít. Tak, jsem ji splacatil. Tak, ráno mám nabitý plošný efekt. Už jo. Tak, ty zalez, prosím tě. Stačilo vám to, nebo ještě? Tady to taky vymlátím, doplním si, koupím si náboje. To nemá vůbec cenu mlátit jako neplošně. Tak, vylezu nahoru. Jdu za slonem. Tak, naval. Tak. Štít. No. To na slona asi nestihnu. Ještě se tady trošku doléčím. Se když budu mít... Můžu utíkat i se štítem? Můžu. Ne, nemůžu. To běhám zase úplně rychle. Ale štít mám vepředu, no tak nevím. Ježiši, já si tady zkouším věci. Kam jsem to zase vlez, proboha? Tam jsem vůbec nechtěl. Já mám flašku? Zelenou. Plnou, tamhle vidím. No, co to znamená, že je plná? Myslím, že to znamená, že mám tu flašku? Tak já nevím. Ježíš, já se to tady snažím pochopit a oni mě rušej. No a teď bych si šel zase znova se tady nabít. Kolik jich tam je. Tamhle nahoře, nad mojí životností. Aha, já už to asi chápu.
já dostanu tu flašku. A ona se mi tamhle nahoře objeví. Která tam, myslím, předtím nebyla. A já si můžu doplnit tu životnost. Nejenom na 300, ale ještě tu flašku si můžu doplnit. Proto asi se předtím použila dvakrát, že já jsem si ji doplnil. Aha, takže jsem to neskazil. Takže já tu flašku už budu mít navždy. To je dobrý, jestli jo. Tak to je super. A ještě bych potřeboval ten safe a byl bych spokojený. Tak, je tady vysoký plot, takže předpokládám, že to nejde přeskočit, abych si tam blbnul. No, i kdyby to šlo, by mě to asi zabilo, protože odtamtud už se dostat nedá. Tak, jsem zde. Potřebuju pistoli. A zase je tady problém s tím rozebíháním. Kdyby to furt běhalo, tak je to úplně v pohodě, slonisko. Ale počkat, slon by mě měl vyléčit vlastně. Jako mě je tady v reálu. Takže aspoň dobrá věc. Takže já potřebuju... Co já potřebuju? Potřebuju hlavně běhat, furt. Au. To nebylo dobrý. Mě docela pozabíjel. Zrovna moc mi to nevyšlo tentokrát. No, takhle kdyby mi to šlo furt. No, tak ještě dvakrát a bylo by to. No, to přestalo být, že ta flaška se použila. A je tu hej. Ta flaška je super. Geniální věc. Takže mám klíč. Vemu si palici. Doléčím se, doplním flašku. Tak já jsem se tak rozeběh, až jsem málem skončil ve vodě. A myslím, že tady projdu dveřma. No, v té černé vodě teda. Nicotě. No, takže tohle už došlo. Flašku nemám doplněnou, ale to nevadí. To slona bych mohl dát. Ježi, už jsou tady zase. Kde se tady furt berou? Že jo. Ne, už tam nechci po 150. Tak, a teď začnou trampolíny. Což už mám naučený, takže to by neměl být takovej problém. 74%. Neměl bych se náhodou vrátit, dovraždit je, vyzvednout si ten kalich a pak to tady jdu dělat. Když mám tu flašku a vím, jak funguje. Bohužel se asi tak rozhodnu. No dobrý, jo, počka, tady musím takhle pomalu. Jinak mě to ubere. Nebylo tam nahoře něco? Něco zahlít. A nebylo tam taky nějaké léčení tady, abych nemusel úplně až na začátek. Byla akorát smrt. Tady bylo léčení, ne? No. Tak, doplněná flaška, takže zpátky asi nemusím. Tady ještě nějaký nepřátelé budou, uvidíme. Že bych to... No, ale pak si asi než si to vyzvednu...
Uvidíme, nebudu tady blbnout. Navíc tady na mě leze nemoc. Já jdu radši rychle za slonem. To nebylo dobrý. Takže doplnit. Doufám, že tu flašku budu mít už navždy i v dalších levelech. A třeba tam přibude časem další. Což by ale znamenalo jenom, že to bude těžší, abych měl víc flašek. Možná. Tak a jdu tam. Počká, takhle skáču blbě. Ale tady ten začátek jde. Snad. Nebo já to radši zkusím. Ponovu. Na té trampolíně je blbě vidět ten můj stín. Že já nevím pořádně, kde jsem. To jsem přesně čekal, že mi to takhle nevíde. Jsem opravdu z prostředka, nebo ještě z větší dálky asi, ale já tomu furt nechci věřit. Předtím už mi to tak šlo. Zase než tam doskáču, tak mě to přizabije všechno a nebudu mít na slona životnost. Trošku dopředu, tak nějak jako normálně, by to mělo v pohodě vyjít, tak. To jsem už ani nevěřil, ale vyšlo. Já dám dopředu, když už trošku padám. Paka, pojďte sem. Tak. Bude někdo otravovat. Když se tady soustředím. Sakra se moc vepředu. Ještě bych to takhle na ten roh nasměroval. To bylo málo. To bylo málo, bože. Měl jsem z větší vejšky. Ale hele, hodilo mě to sem. Už se nemusím rozebíhat, to je moje smrt vždycky. Žiju. Abych skákal správným směrem, abych neskočil nahoru zpátky. Bylo to nejhorší. Kolik mám životnosti? Asi málo, ale flašku ještě mám. Je nejhorší, že nevidím ten stín pod sebou, jen tak jako trošku. Já nevidím vůbec. Tak, je to v pohodě. A poslední nejhorší skok. Já se nevidím. No, jsem někde v prostředku, dobře. Já tam nedoskočím. Já se bojím. A je příšernost tohleto teda. Kdo tohleto vymyslel? Takový přiblblý skákání. No vlastně nerozebění se, jo. Proč taky? Vůbec nejnutný tady. No, říkám, to musí jít nějak úplně jednoduše, to tady dělám zbytečně složitě. A předtím už mi to docela šlo a teď už mi to asi nějak nejde. No, když zase jsem nebyl v prostředku. Dobře, takže teďka opravdu, no teď někam mě to hodilo ještě. Flašku mi to dalo úplně na začátek, to je úplně nejlepší. Takže můžu jít zase zpátky se dobít, že jo.
Zlatý slon, ten je mnohem jednodušší, když zabíjí mnohem víc, než nějaký přeskakování trampolín. Tak děkuju. Teď ty trampolíny musím dělat na poprvý, protože jinak... Začíná to dobře. Prostředku. Až budu nahoře, tak dávám k sobě. To je blbě. Prostě skočím moc daleko. Proč to musí být takhle na milimetry? Já se snad podívám na YouTube. Nějaký trik. Teď jsem to udělal postaru. Jsem v prostředku. Rozkáču se. Čekáme, já to zkusím na tuhle stranu. V prostředku, rozkáču se. A když jsem nahoře, dám dopředu. Tak bych spadl do vody. Tak musím být třeba tady na tom čtverečku před prostředkem. Tak to jde. Na čtverečku před prostředkem. A to vypočítám jenom, když jdu šikmo. No, takže tamhle, když... No to mi je jedno. Počkat, ještě to zkusím takhle. Na čtverečku tady, před prostředkem, a když chci skákat tam. No, tak by to možná mohlo jít. Takže takhle, jo. Takhle to přece nikdo nemůže dělat. Se určitě někdo rozeběhne, úplně tím rychlým rozeběhem. Tak to všechno přeběhne a nic neřeší. No, takže teďka jsem zvědavý, jak mi to vyjde, jsem si to tak krásně vypočítal. No, to je geniální, no. Na suchu to jde, ve vodě to nejde. Tak já nevím, co tady s tím. Co nějak odvoká, asi ne, když jsem úplně nahoře a když jsem padám trošku níž, no. A to je o ničem, i když se tam dostanu, tak mě ten slon zabije, že jo. Musím jít úplně na začátek potřebuji teďka jít. Tam se vyléčit, jestli mi to vyjde. Jenže cestou mě zabijou ty ženský a bude to úplně to samý, že? Tohle bez save stateu asi nedám. Kdyby mi aspoň u toho nebylo blbě. A nebo se prostě musím vytrénovat. Já když jsem hrál Dooma, tak mi z toho taky bylo blbě a to úplně nejhůř. Tohle je sranda proti tomu. A taky jsem to pak vytrénoval tak, že už mi nic nebylo. Ježíš, ona je rovnou tady. Seber to. Všichni chceme chcípli. To bylo dobrý, no. No, takže... Problém je trampolína. To bych teda neřekl. Že největší problém v této hře bude skákání přes trampolínu. To teda nevím. Já se snad opravdu podívám na to video taky. Jestli tam najdu něco novýho. A podle mě tam nic extra nenajdu. Ale chci vidět, jak přeskakuje trampolín. Teď na tom nic není. To tam zapnu. Se nechci koukat dopředu. A jak to, že on má dvě flašky? Kde to vzal? On to dostal tady u krtka. Ne, on už to má tady. Má někde z minulého levelu už.
To má asi z minulého levelu. No tak to pak má jednoduchý. Já jsem to někde minul. Počkat, tady začátek. Díváme se úplně na začátek, jestli to má. Teď začal. Ne, má jednu. No jasně, že má jednu, no. Už jí má z minule, no. Takže o to má jednodušší. Ale to mě nezajímá. To zvládnu i s jednou. I s nula. A nezvládnu ty trampolíny. To nechci. Taky nechci tohle. Slon. Čekat, jak ho zabíjel. Úplně stejně, co by tady dělal jinýho, že jo? No, takže to je to samý. Tohle už ten druhý slon. Takže k němu se musel dostat přes trampolíny. Tak, a teď ukazuji. Kam jde? Aha, on si to zkracuje. Taky to nedělá úplně jistě, taky mu to nejde. To je nejhorší. Když se podívám na YouTube a tam zjistím, že on to dělá úplně stejně blbě jako já. Jo, takhle on tu... On potom začne odsáď. A takhle si to zkrátí. Aha, takže čítování, no jo. No tohle už bych někdy se trefil. No tak já zase jsem čekal něco objevného. A on to neumí. Musím si tady zapnout okno. Tak, ještě si tady kliknu do okna, abych mohl hrát vůbec. Takže sebrat flašku. Já tady prostě pozabím, teďka už to umím, že jo, takže já tady všechny pozabím na začátku, abych měl potom... Co blbneš? Jak to, že jsem nehodil tu vlnu do prčic? Dobře, tak oni mě zabijou hned na začátku. Dost. Na začátku mě nikdo netrefil a vlnu to nehodilo. Těch břicha nesnáším. Jedna zaklepala bačkorama, druhá taky. Tak, mám 7%, to snad ani nestojí. Ty mi to vybili. Nic nevidím. Stejně všichni zhebnete. A já to přežiju. Tak. Už tady není nikdo. Doufám, takže si mám tady ty prachy. Potom si vemu flašku. A tady ten začátek mi dává zabrat teda. Jako v reálu. Čekaj, tady budou ty dva blbouni. Kolik jsem tady nabral kalichu, protože mi to neukazuje kalich.
Bude dědek. Klasický. Zhmotni se, ať ti můžu dát palicí. Ne, on je chroustal. Jsem myslel, že umírá, že ho zabijím. On chroustal mě. Dvě pořádné rány a je po něm. Tak, dveře se, 19%, dveře se otevřely. Báby. Není tady někde ten. Ta bedna s výbušninama. Tamhle. Seber to. Tak je to tady trošku ugrilovalo. Ale oni byli daleko tamhle ty, no jasně. Je blbý, že já je zabiju tou vlnou a oni mě ještě stihnou praštit břichem. No, takže je tuhá. A tady na začátku ještě byli někde. Bohužel, že jo? Ne jo. Tak, navalte prachy. Tenhle začátek mi dává zabrat. A zase na druhou stranu. Jestli to není vůbec emulátorem ani trochu, tak teďka už to není tak hrozný jako v poprvé, když jsem to hrál. Takže příště to bude ještě lepší. Snad teda. Tady půjdu za Krtkem, když on tam šel, tak já tam půjdu chodit taky. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Co to je? Nějakou energii jsem sebral. Pět nebo šest už. Sedm. Tak teď mi to jde. Osm. Tak asi ne, osm. No hned vylez novej, sakra. Tak toho posledního asi už nezabiju nikdy. No, nezabiju. Je tohle to možný, tam běhám jak pako. To se mi snad stá. Jeden, dva, každý mě přizabije. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak, a dej sem něco a ne kuřata. Teď mi dal kuřata. Co mi to sakra je? To zkusím ještě jednou, jestli mi nedají něco jiného. Dobrá se těší. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Jsem se asi netrefil. Pět. Lezou všude a netrefím nic.
jeden asi, si myslím. Tak teď jeden. Uf. A zase kuře? Jenom kuřata? Čemu to je, sakra? Čemu kuře? 20 kuřat. A já bych to mohl nějak sežrat aspoň. Já to na někoho hodím teda. Když mám zaměřovač. Tohle je jenom, aby mě to naučilo tady skákat, nebo opravdu to? Sakra, jsem to hodil. Opravdu to nikam nevede. No, podle mě ne, no. Tak nevím. Ale ono to zabíjí nějak. Ono to vymazává. Kuře velký jsem z ní udělal. Malý kuřata z nich dělám. To je sice hezký, že z nich dělám kuřata, ale... čemu mi to je? Vyplýtval flašku. Nejsem to nestihl pořádně zjistit, co se s tím dělá. Akorát se mě přeměnil na kuřata, no a to bylo celý. Napsalo mi to tam, že si je sbírám, ale... no, jsem se pořádně netrefil. Kdybych se pořádně trefil, tak stačí dvě rány do něj. Byl by po něm. Tak. Doplním všechno. Plněná flaška, podívám se, jestli tady nemám kuřata. Ale nemám, no. Tak nevím, co to má znamenat. Nevím, jestli jsem vylez správnýma dveřma. Vylez. Ježíš, tady ten kousek levelu, ten mi dává zabrat nejvíc. To vyšlo, teda použiju jeho taktiku, že bych šel rovnou na toho druhýho a ten první by byl lehčí. Bych mohl zkusit, jak on to dělal, on skákal odsaď, anebo skočil nejdřív tamhle dolů. Hele, bedna. On skákal asi odsaď, protože bednu teda nevím, jestli berou. Tak já skočím taky odsaď. To nebylo dobrý. Zas tak jednoduchý to asi nebude, ale počkat. A on tam přece taky nějak spadnul a objevil ho to jinde, ale to asi až potom. Teď opravdu nevím, jestli skákal odsaď nebo ne. Zkusím to ještě. Se tak lek, že mi to vyšlo. To mi nevyjde, tak. A teď se doufám objevím tam, kde chci. Samozřejmě. Samozřejmě, že ne. Když to hraje on, tak mu to vyjde, když já. Tak ne. Tak znova. Ne, já už vím, že se mi nepovede běžet. To musím být otočený a pak mám teprve běžet, nebo jak? Jak to, že mi to vyšlo? Teď to jsem byl úplně mimo.
Takže já už se ani po druhý se tam neodpinknu. No, takže tak jsem si to vyzkoušel a můžu jít zase si tady doplnit plnou životnost, že jo, jako klasicky. Se mi rozplácá. A když ji plácnu tímhle nabitým kladivem, tak ji to sejme rovnou, jenže teďka jsem ji nějak netrefil. Co vy tupci tady čekáte? Jej, tady máte ženskou. No, dobrý no. Takže mě zachrání flaška. Zachránila a mám dva. Tak to mě moc nezachránila, protože sem vlezu a zabijou mě ty dva malý smradi. To říkám, to je přesně ono, já praštím a on mě ještě dorazí až po tom, co já praštím. To je pekelný level teda. Teda není, tam je pekelný jenom to přeskakování těch blbejch trampolín. A nechci, aby mě to pokořilo, musel jsem používat save state a navíc tady v tom emulátoru to umím jenom v tamtom. I když asi taky bych na to mohl přijít, no. Asi jo. Asi si to dám. To je teda potupa, no. Kdybych měl tu druhou flašku, tak by se to hrálo o mnoho líp. Se mě chtějí strčit do vody hned tady na začátku. No takhle, když se mi podaří rozplácnout hned tím nabitým, tak je to v pohodě, že se mi jen tak nepovede. Se mi líbí, jak to zábradlí je tady na těch mostech, ale aby bylo i vedle, to už ne. Se radši ani nesnažím ji rozplácávat takhle. Lepší trefit aspoň tím plošným útokem, než vůbec. A když se to povede náhodou, tak v pohodě. Tak si nestěžuju. To mě prostě sejmou, i když se mě jenom dotknou, ani neutočej břichem. Aha, jsou vyřízený. Veselé okradu. Jdu si pro flašku. Tak, prachy, flaška. Tamhle ty prachy bych si mohl snadno vzít, ale počkat. Dobře, chtěli jste to. Takže já se teďka naučím vytvářet save statey, to znamená, že bych to měl nějak vypnout. Save state F1. Asi hotovo. Takže máš takhle normálně F1. Nic to nikde neudělá, ale asi dobrý. A když to chci načíst, tak dáme load, to je F3. No, vypadá to, že asi jo. Tak a teď jsem na to vyzral. Já to ještě vyzkouším, takže takhle třeba otočím se sem, dám load, F3. Jsem tady. Vlezu si sem, dám F1. Pak otočím se sem, dám F3. Jo, a je to, mám to dohraný. No, a všechno, za všechno můžou jenom ty trampolíny. Kdyby to nedělali, tak jsem to poctivě dohrál. Tak, ještě jim tady ukradnu prachy a ještě si to rovnou uložím. Tak. Měl
Měl jsem snahu, ale chce mě to oddělat v reálu i ve hře, tak se musím poradit jinak. Nebude dědek. Se mi to vyproklo kladivo, sakra. Neseš. Tak, co ti dal? Plnej zásah. Vypust hada. Zdrhni a je po tobě. Já se netrefil do prčic. Tak, zdrhej. Tak, máš to. Uložím. Nejlepší bude, až si to spletu, to F1 a F3 a místo uložení to načtu. Což by byla ta lepší varianta. Horší by byla, kdybych si to uložil někam, kde jsem si to chtěl načíst. Což se stane, to víme. Tak. Všechno je vyvražděno. Já si tady vyzvednu peníze. Jsem bohatý, 170 dokonce. No, ty budeš machrovat, abych tě nerozplác. Jsem to nepovedlo trošku. A teď se mi to povedlo. Jsem úmyslně chtěl rozplácnout a povedlo se to. Teď se podívám, co je zase tady. Tady je dědek prodávající pistole. Dej to sem. Něco nakoupím. Tak, abych měl na slona. Tady nic. Tady co pěkně trefil. Musím je rozplác dvě na jednou. Ani nevěděl, že jde. Tak, dětka dvě rány, je tu hej. Všechno jsem to, teď mi to jde? Už se ta hra lekla. Tak, oplníme. Uložíme. Zase nevím, jestli jsem tudy přišel, myslím, že ne. Tudy chodím vždycky zpátky, když už se chci léčit. Tenhle ten vraždící kousek levelu. Tak a teď už se těch trampolín vůbec nebojím. Jestli se mi teďka povedou hned na poprvé, tak mě to opravdu rozčílí. Uložím. To jsem měl spadnout dolů, když jsem to viděl. Já si to tady asi uložím ve vzduchu. Tak. No, konečně. Konečně se mi to nepovedlo, takže si dám F3. Tak. Počkej, napůjdu takhle víc doprostřed, tak. To se mi nepovede, správně. Ne, ne, to bylo málo. Musím se víc rozeběhnout. Teď to bude dobrý. Nebude. Nevadí, úplně v klidu. Tak to jsem se rozeběhl už moc brzo. Jde to vůbec odsaď přeskočit tam. Proč jinak by to tady bylo, že? Ale začínám o tom pochybovat trošku. Ale ono to asi nepůjde. Což je další věc, já jsem se tady mohl snažit přeskočit něco, co nešlo, ale proč by to tady bylo? Taky ne.
Ty prachy si teda vemu. To tady nenechám. Kolik mám životnosti plno? Tak já to vemu po staru, tam vím, že to jde. Aby to. Mrtvá. Tak. Vstavím se, jestli to spletu, to ukládání. A tím zkazím všechno vlastně. Mám všechno, ne, v nějakým tom levelu budu. Ještě mám ty normální savey ve hře. Tak. Jasně, teď mi to bude. Dobře. Jsou tyhle ty opruzáci. Takže když se nezabijím pádem, tak mě budou zabíjet oni. Stejně dělaj! Padněte! Mí sem chodí? Prostě odtamtud normálně. Že tady budou prostě skákat pro srandu králikům. No. Ježíš, další. Jsou normální? Už stačilo. Ještě tam někdo řve. Nedaleko snad. Ložím stejně. Nejdůležitější skok. Konečně se mi něco nepovedlo. To je blbě, to už vidím. Tohle je opravdu šílenost. Vyšlo to. Tak. Po druhý v životě jsem tady. Po třetí. Myslím, že po druhý. Tak můžu jít na slona. Nebo po první. Tak, mám sice málo, ale mám tamhle tu flašku. Tohle nechci, tohle chci. Kuřata nemám, že bych z něj udělal mega kuře. To asi taky nepůjde. Jo, on ho řídí, ten mamlás. Já ho střílím do něj. Aha, já myslel, že ten slon má mozek tam. No ne, on nemá mozek. Já střílím do toho řidiče. Zabil o tu jeho nohu. Jednou je to. Pro boha, běhej! No, jen tak tak. Už byl na konci, nevím, co by pak dělal. Asi by se otočil a šel po mně bez toho, aniž bych ho trefil. Tak, klíč mám. Tam bude smrdět, takhle furt. Asi jo. Zbraň si změním. Kolik mám do kalichu?
85, to bych mohl dát někde. Určitě dám teda. Tady bych mohl jít dolů, abych nemusel skákat, jo, jasně. Hele, aj sejmu. Halo. Ježiš, to jsem nechtěl, jsem chtěl srabácky. Proč vždycky místo toho L1 mačkám select? Uf. No, někdo šánul nebo co, že to neudělalo efekt plošnej? Ne, do díry ne. No, hele, tak už si můžu vyzvednout kalich hořkosti. Když si to vyřídím s těma dvěma, který si to minule vyřídili se mnou, určitě mi teďka vůbec neuberou, protože zabiju na jednu ránu samozřejmě. Všechno doplním na max. Tak, pak si to uložím. Nábojů docela mám dost, ale skočím nahoru se podívat, jak to tam vypadá. Nevím, jestli mám kupovat. No, tak můžu. No i když to prodělám. Ale sebral jsem tu velkou bednu, tak můžu klidně prodělat. Plním štít, vemu si kalich. Tak, zabiju profesora, pak tam bude nějaký boss zřejmě a půjdu za profesorem konečně. Tak kde je ten slon další? Dejte ho sem, jsem slonoběc. Zapneme pořádný běhání. Jsem tady. Tak, slona mám natrénovanýho, takže to bude, doufejme, pohodička. Když já do toho se vrátím. Tak to nevypadá na pohodičku vůbec. Utíkej, nechoď tam nějak na vejlet. Dvakrát. Jau, flaška použitá. A je to hej. No, je to úplně v pohodě, jo. To zkazili všechno ty trampolíny šílený. Starči stejně uložím. Ne, do vody ne. Já vím, že tady nejsou dveře. Že tady je projdu rovnou. Čekat, tady se ještě vylečím, protože teďka otevřu bránu nevím kam. A tam to nebude hodný. A hlavně bych rád ten safe oficiální už, i když vlastně mi to může být jedno. Už to došlo. Ale stejně bych ho rád, když to chci potom přepnout do dalšího, do toho původního emulátoru, tak to budu potřebovat přes ten save. PlayStationáckej. To já zase mi to dává zabrat. Ne, tudy ne, tady se zraním, no. Není tady ještě léčení, je? Tak, dobrý.
šoupneme tam klíče. Můžem si to, než tam šoupnu ten druhý. Jo, mi odevřou dveře. Ale ještě se podívám tady okolo, myslím, že tam něco bylo. No tady bylo léčení. Teď mi to dává zabrat. To by se mohlo používat jak nějaká válečná zbraň. Nějaký tyhle ty z hry. Ne, že to má tak rychlý efekty, prostě u slona mi nic není. A tady vlastně mě to vyřídí. Je tam snad něco tak extra. To furt to samý. Tyjo, to nedám snad teď, já si to radši uložím. Myslím, byly prachy na druhé straně, už tam nedojdu ani. Na to budu se snad vypnout. Já se nepodívám ani na toho bose, já chci dojít k profesorovi, proboha. Tak já si na chvíli pauzu a budu odsaď ještě pokračovat. Já to tady zapauzuju to nahrávání, takže to bude mžik. Tak dal jsem si asi 5minutovou ani ne pauzu. Takže snad dojdu k tomu bosovi. Ještě bych mohl zapnout v okno, tak. Doufám, že je tady boss teda. Ale nevím, jestli jsem to uložil. No jo, zase nějaký slon. To byla asi nějaká nápověda. Já už štít mám plnej. Takže ho mám asi využívat. Tam nahoře s tím něco mám vyvíst. Možná bych mohl nějak otočit kameru, abych věděl, to je nějaká páka. A nejde otočit ta kamera. Asi to mám dát dolů. A praští do toho. Jo, počkej, když on tam bude, tak já to dám dolů. Protože tady jenom budu čekat. A počkat, já jsem ho jenom otočil a nic mu to asi neubralo, že jo? Ne, kamera otáčet prostě nejde. To je na magnetu nějaký železa jenom. Je to všude stejný, akorát jsou tam různý krámy, který mu pouštím na hlavu asi. Jasně, on je tam teďka pod střížkou, zabedněnej, ten ovladatel. Ten imp, takže ho nemůžu střílet do hlavy. Musím ho vraždit tímhletím. Au. Ale toho nezabíjí. Asi mu to musím pustit na tu kabinu jeho. Že oni tady bude zabíjet. Máčkni to, ty blbče! Ježiš, on se do toho netrefil ani jednou. Tak já tam musím utíkat a ještě ho mezi tím trefit. Když už bude trošku pod tím, přesně. Teď. Jo, to bylo ono. A teď už to zůstane dole a já musím použít ty ostatní. Jasný. To byl geniální plán. Já jsem myslel, že ještě stihnu k té další páce dojít. Dobře,
speciálním zpátečnickým krokem. Ne, dobře, tak musím tudy. Ta kamera je ale problém teda. Že opravdu často vůbec nevidím, co kam. Tohle bude asi poslední, ne? Myslím, že jde za mnou. Prčic, ten to zvojtil. Musím počkat, než to celý obleze dokola. To vypadá z mojí energií. Blbě. On jde zase tudy, on se otočil zpátky. Jak to? Teď to jsem udělal dobře. A pak mu určitě rozbije tu budku a ho budu muset zastřelit. I když asi už má málo životnosti, takže asi už zhebne úplně. Pane bože. Mu ještě skočím pod nohy, já chci trefit tohle tu blbou páku. Místo toho mu skočím pod nohy a netrefím. Takže ještě zhebnu. Nevím, jestli půjde zleva nebo zprava. Ne, po něm. A ten imp tam ještě točil s volantem. Nevím, jestli si to mám ukládat. Asi jo. Musím mu to asi, no. Tak jdu do dveří. Zase jenom pryč, jo. Jsi tam vlez, zabil jsem ho. Bez saveu. Počkat. Tady byla ta životnost. Doufám, že mě to tady zase v reálnu nepřizabije. Když jsem sem šel, tak jsem odsaď neodešel minule. A co teď? Co to mělo znamenat? Zabil jsem bose. A co? Slyším nějaký divný zvuky. Jáž! To byly ty divný zvuky. Já už vás nepotřebuju, já už kalich mám. Tu se tam jít nedá. Teď jsem zase za kys. Jsem šel k bossovi, tam jsem ho zabil. Tam se nedá jít nikam jinam. Nemá něco sebrat. Proč jsem ho zabíjel? Musel mít nějaký důvod, ne? Já vím, jak se to mělo udělat. Měl jsem použít přece ten štít, čekat u té páky a pak do ní majznout. Proto mi ho tam dávali. Já jsem ho jenom sejmul a nic z něj nemám. Takže nevím. Kam teď? Musím mám jít zase zpátky. Nebo tady teďka vyskáká, tak mi to tady radilo, to je asi blbost. Smysl. Tak
já zkusím jít někam zpátky, nám to stejně nejde. I když oni tady můžou být ještě nějaký postranní uličky, kterýma jsem nešel. Jsou nějaký otevřený velký dveře. To je ono, aha. A jsem u profesora. Profesore, všechno mám. Jsi zpátky, to je fantastický. Analyzoval jsem hodinky a zjistil jsem, že vím, kdo je za tímhle šílenstvím. Kdo? Jmenuje se Lord Palerthorn. Zkusil se připojit k magickému kruhu, ale byl vyhozen. Začal experimentovat s černou magií. Hrozný chlápek je to. Zotročil celé město nějakým kouzlem. Každá mrtvá duše něco, asi vyvolal nějaký duchy nebo co. Tahle mladá holka je Ramses. To seš ty, který jsi mě vysvobodil. Budu ti navždy dlužna. Tak, já si teď vyzvednu novou zbraň. Kuš. Plně nevím, jestli chci kuš, to kladivo se mi líbí nejvíc. Jo, místo té pistole. Že by to bylo lepší než pistole, jo. Co mi nechce zdát. Greenwich Observatoř. Něco divného je v observatoři. Pokud je zatím Palerthorn, musí být zastaven. Save note. Tak, ještě si to uložím ručně, až se to načte. Jo, tak tamhle to budou zombíci. Na ně vyzkouším rovnou tohleto, až se to zaměří. Výdržnej. No, ale střílí to rychle. To je na tom to dobrý, co je. On mi ukradl hlavu pták. A odnes si do hnízda. Ježíši Maria, teď budu hrát bez hlavy. Mám si radši palici. Ztratil si hlavu. Přepni si mezi hlavou a tělem. Ale jedna trojúhelník si ji můžu nasadit, když ji najdu. Aha, takže počkej, já budu hrát ještě za hlavu. Já se nemůžu přep... No. To je dobrý. Že mám hraju za hlavu, ale ona nemůže nic dělat. On mi na ní stojí. Musím si najít hlavu. To nebylo součástí příběhu tohleto vůbec. Stejně nabiju. Budu rozplácnout pár... Co to tady? Tady něco chodí. To asi nebude stačit na tyhle, jak tak to koukám. Ty tlustý ženský byly jednodušší teda. Nějaký vrátka.
dlouho. Druhej. Jsou nějaký námořníci. Co ten pták? On po mně hází bobky. Nestačí, že mi ukrad hlavu. Ještě mě tady bude posírat. Hoď sem, já tě přetáhnu. Čekaj, já si na tebe vemu kuš. Kde seš? Vrať se. Nesedí tamhle nahoře? Sedí. Jsem ho trefil. Zhebník už konečně. Tak. A je po něm. Pomstil jsem ho. Vemu si hlavu. To nebyl on. Ježíš, to byl někdo jiný. Vezmu si radši palici. To mám nekonečnou nábojů. Ještě jsem se chtěl podívat tady do toho. Jestli tam jde vlíst. To už asi nepůjde. Budu se odevřít něčím jiným. Jdu si pro hlavu. Observatoř. Tady jsou všude ptáci nahoře. Počkat, to by mohl být on. Vidím se tam. Vidím se, to je on. Ty parchante. Čekaj, tam je zomba, neměl bych ho nejdřív sejmout asi, jo? Dvě přesně mířený rány, je to. Zaměř ho. Hezky. To byl nálet. Ze začátku to byl nálet a pak už to byla smrt. A teďka, když mám volnou hlavu, tak furt ta hlava nic neumí. Třeba zubama by se mohla odrážet. Tak musím dostat nahoru. Podívej se okolo. Vchod je zabarikádovaný. Možná se tam dostaneš nudy a co tudy. No, je to, jsem tady. Tak, nasadím si hlavu. No jo, už jsem zase ve svý kůži. Počkat, nemůžu tady ještě něco vyvíst? Asi ne. Au. Jo, mě tady vraždí. Až mám polovinu kalichu plnýho. Nabývá nějak rychle. To bude asi nějaký rychlejší level. Já jsem ho rozsekal na hadry. No, tímhle jsem to mohl rozsekat. Jo, ono to bouchne samo. Aha. Já furt to chtěl sbírat a ona ta koule vyskočí a plácne svou vozem a vybouchne automaticky. No, tak to je to jednodušší. Doky. Jdu do doků. Já to neměl nabitý. To dávají mi zabrat i v těch malých uličkách. Vlastně to dává zabrat i v reálu. Nedá se tam i tudy. Se možná někdy odevře. Vypadá to takový jako použitelný. Ale tamhle vidím další použitelný dveře, takže ne. Right.
Sérii jsem s tou ještě neskončil. To uložím. Týhle v obživnou. To je mi jasný. No jo, ale jsou nějaký ufoni. Co to je, sakra kung fu fon? Já umřu. Tak jsem měl vzít kůž a toho odsekat, ale... v tom malém koridoru. Úplně nevidím reálně. Ale ona mu taky upadla hlava. Jestli si nejde někam pro pomoc. Já se tady netrefím nikam. Já jdu radši sem nahoru. Zase prdící pták. Au. Mě dodělal. A má naváděcí střely, to neplatí. Já si to můžu načíst rovnou. Ale já musím končit, protože musím si dát další odpočinek. Ale dostal jsem se dál. A tady už mám kalich 69, takže tohle bych řekl, že bude nějaký kratší level, ale kdo ví, že jo. Zase jsou tady nějaký těžký ufoni, no. No takže pokračovat budu dál, zkusím to, nemůžu to přehodit do toho emulátoru prvního. No, to bych musel hrát tenhle level úplně od začátku. No, ono je to asi jedno. Tak uvidíme, no. Tak přišli jsme na to, že to, že se mi z toho dělá špatně, není emulátorem. A také je podezřelý, že se to jmenuje Medieval, jako medicínský pokusy na lidech. To je přesně ono. To přímo tak nazvou, zamaskujou to a pak to na mě zkoušejí. A já to překonám. Takže zase příště.